Janka Chudlíková je oceňovaná koučka, lektorka a mentorka, která lidem mění jejich osobní i pracovní životy. Velmi inspirativní žena se silným příběhem, která rozhodně ví, o čem mluví, protože jak v práci, tak v soukromí už si lecos odžila. Janko, každý z nás občas potřebuje s něčím pomoct nebo poradit. To znamená, že třeba i renomovaná koučka a lektorka, jako jste vy. Byl to ten důvod, proč jste si našla projekt Království duše Janu Štantejskou a Metabolic Balance? Určitě ano, protože někdy si lidé myslí, že my, co máme tuto profesi, takže nemáme buď starosti, anebo že máme nějaký zázračný recept, kdy se nás to nedotýká, ale i samotný kouč nebo lektor, v podstatě i terapeuti, si taky nechávají pomáhat. A je to vlastně podmínka té práce, protože až když poznáte, jak funguje ta pomoc i vám, tak pak můžete třeba i líp pomoct těm druhým lidem. Takže určitě tohle, a já jsem si fakt potřebovala nechat pomoc, protože jsem byla v takovém začarovaném kruhu a potřebovala jsem malinko změnit návyky a řekla jsem si, že na to sama nestačím, takže si nechám pomoct. Mm-hmm. Takže to byl ten důvod, proč jste se s Janou Štantejskou potkala a proč jste si padli do noty? Určitě to je taky taková ta chemie, protože mě Jana na první dobrou prostě sedla jako člověk. Mm-hmm. Vy jste se zapojila do programu Metabolic Balance, jestli mm-hmm. se nemýlím. Ano. Jak na vás tenhle program zapůsobil? No, mně se líbilo, že to mělo pro mě od prvního momentu jasnou strukturu. Já jsem trošku strukturovaný člověk a já potřebuji tu strukturu mít, takže působil na mě velmi dobře a on mi v té době zapadl i do mojí životní filozofie. Já se zajímám o neurovědu a já jsem se díky neurovědě dověděla trošku jiný přístupy ke stravě třeba. Když se to vezme evolučně, tak my jsme evolučně neměli tisíce let co jíst. A my se vlastně přijídáme až v posledních 200 let, kdy máme blahobyt a nadbytek. Ale přirozený pro člověka je nejíst vlastně tolik. A jíst jenom málo kdy, jako určitě jsme neměli pětkrát denně na výběr z poliček, co si dáme dobrýho. A mě to v té době mě to prostě zapadlo do té filozofie, že bych možná i vzala tu filozofii jíst i mínkrát za den. A já zrovna v tu dobu jsem se zajímala o tyto směry a dověděla jsem se i ze světa z přednášek jako celosvětových renomovaných lidí, že vlastně ten trend tudy vede, jo? Že jíst mínkrát za den. A mě to tam zacvaklo na rozdíl od toho, jestli pětkrát denně. Já tím prosím vás neříkám, že to mají dělat všichni. A že to je ta jediná cesta. Ať si každý najde svojí, ale mě to úplně zapadlo do toho mýho uvažování v té době. Bylo pro vás nějakým způsobem těžké třeba změnit ty návyky, stereotypy v jídle? Bylo něco, co vás třeba na začátku překvapilo, že to funguje jinak, než jste si představovala? No. To asi ne, protože já nejsem naivní, jsem věděla, že něco třeba bude těžký, ale určitě spíš těžší bylo to nastartování. Člověk musí být na to zrovna už připravený, protože první dva dny si dáváte vlastně prakticky půst. A tak určitě ten start a potom pro mě bylo těžký udržet nějakou pestrost. Jo? Já už jsem si pak zajela nějaký koleje, ale zjistila jsem, že opakuju jako ty samé věci, ten samý jídelníček, takže zavést si v tom režimu do toho pestrostí stravy a obměňovat ty nové jako návyky nebo ty nové recepty, protože mi vyhovovaly, tak jsem si vyjela takový zase nový koleje a vlastně jsem se přistihla, že zase je to trošku pro mě jednotvárné, že bych do toho měla dávat změnu. Tohle pro mě bylo asi nejvíc těžké. A povedlo se? Dáváte do toho změnu? Určitě se povedlo, určitě dávám a hlavně jako to nikdy neskončí, jo? To pořád jako za první máte vlny nahoru dolů, takže pořád jako se potřebujete znova inspirovat, nakopávat a zároveň jako vnášet do toho nějakou pestrost a hledat si to svý, to si myslím, že nikdy neskončí. Teda. No, vy už jste to tady naznačila, jste odbornice na neurovědu, takže dobře víte asi, co se v mozku děje, když člověk mění nějaké svoje zaběhnuté stereotypy a návyky, jak moc je to komplikované, ono to taky občas může bolet. Tak co se v tom mozku vlastně děje, když se člověk pro nějakou, řekněme, radikální změnu rozhodne? A jak dlouho to trvá v té hlavě, než to přijme? Určitě.
Já to zkusím říct hodně stručně, protože to je veliká otázka. V podstatě to řeknu velmi jednoduše. My máme vyjetý koleje, to jsou ty synapse úplně do hloubky a tomu se říká návyky. A ty návyky mozek neumí měnit. Neumí měnit to, co už uložil, a neumí to ani vymazat. Takže proto, když se chceme naučit něco nového, nový návyk, tak nemáme se snažit předělat ten starý a dávat energii na změnu toho starého, ale vlastně tu energii dát na budování toho nového. To znamená nechtít něco měnit, ale chtít to vlastně postavit, jak já vždycky říkám, nechtějme měnit zlozvyky, budujme dobrozvyky. To znamená zaměřit plnou energii na ten nový návyk. A mozku to podle nejnovějších průzkumů, ono se to trošku rozchází, ale mozku to trvá minimálně 3x21 dní. Těch prvních 21 dní se vůbec něco děje v těch synaptických okruzích, ale aby se opravdu ty koleje zase vyjezdily tak, že váš mozek se automaticky spojí ne s tím starým, ale s tím novým, tak údajně to 3x21 dní uvádí jedny prameny, druhý prameny uvádí dokonce 8 až 9 měsíců. Záleží samozřejmě na tom, co měníte, jak moc je to těžké, a taky na té osobnosti toho člověka, na jeho vůli. Každopádně, co se určitě ví, že prvních 21 až 30 dní vám ta změna není příjemná a tam potřebujete tu disciplínu a to překonávání se, tu nevoli, tu nechuť, ale po 21 až 30 dnech už vám to přestane být tak s proměnutím odporný a pak už to začne být příjemnější, ale neznamená to, že už je vybudovaná ta nová kolej. Ta nová kolej, když bychom se fakt měli chytit od 3 měsíců do 8 až 9 měsíců. To znamená, že to je ten důvod, proč člověk občas selhává, když prostě se rozhodne, že něco zásadního změní. To jsou ty permanentky do těch posiloven od 1. ledna. Plný posilovny. Plný posilovny a za měsíc tam nic tak není. Existuje nebo funguje na to třeba nějaká, nevím jestli jednoduché pravidlo nebo nějaká berlička, jak přece jenom ten mozek trochu přelstít a říct si, dobře, tak když to zvládnu první měsíc, tak pak už to bude jednodušší? Existuje, těch berliček je hodně, ale kdybych vypíchla třeba nějaké podstatné, tak to, co mě teď napadá, první, co je, jako, že musíme mít vizi a důvod, proč to děláme. Protože když to bude těžký, tak je potřeba nemyslet na tu překážku, ale koukat dopředu na to, proč to dělám. To znamená mít nějakou vizi, kvůli čemu to dělám. Chci být jednou zdravá, plná energie i v 60, i v 70, otázka je, co pro to udělám teď. Takže musíme mít určitou vizi a jakoby motivaci a důvod. Druhý takový trik je rozsekat si tu změnu na malý kousky, jako nechtít změnit všechno okamžitě, radikálně, to jsou právě že ty fitka a podobně, ale jak říkají dobří rádcové, on život i s 10 dřepama denně je jiný než bez nich. Prostě je to cesta malých kroků, v biznesu se tomu říká salámová metoda. Nakrájet si tu štangli salámu na ty malinkatý kousky a jít po malých kouscích. Jedna z dalších těch typů je právě, že si třeba necháte pomoc, proto si jako najímáme kouče, nebo i já si nechala pomoc, protože ta největší pomoc je, že mě to udržuje u té směny, že mě někdo podporuje, že někomu řeknu, jak se mi dařilo, takže to taky je další z cest. Jít do toho s někým, jo? Odškrtávat si těch prvních 30 dní fakt kalendářek a mít tam ten odškrtnutý zelený tu fajfku, protože to se vám vylučuje víc dopaminu a ten mozek má radost ten den, jo? A vám by vadilo, kdybyste tu řadu přerušila. Takže fakt jako vizuálně si třeba odškrtávat. Těch technik je daleko víc, ale myslím si, že ty základní jsem teď řekla. Tak ještě mi na závěr řekněte jednu věc. Vy jste tady už řekla, že jste si s Janou Štantejskou sedli. Mm-hmm. V čem byste jí doporučila? V čem byste doporučila ten její projekt Království duše ostatní? Tak já bych řekla tři věci. Mě hlavně teda opravdu sedla osobnost, tak si myslím, že ať si najde každý toho pravýho člověka, toho, který vám sedí. Já jsem se cítila jenom naprosto přijímaná. Věděla jsem, že můžu třeba i selhat, udělat chybu a to je důležité, cítit se prostě v bezpečí a musí vám sednout ten člověk. Pak mě to, jak jsem už říkala, vyhovovalo do mý životní filozofie a jakože jsem vlastně ubrat místo 5 jídel, tak najednou je 3 jídla a dát si 5 hodin pauzu, mě to úplně zapadalo do kontextu. Mě se vlastně upřímně ulevilo, protože jsem přestala mít pocit viny, ježiš, zase jsi neudělal svačinku. A mě vlastně ty svačinky už lezly delší dobu na nervy, jo? Mě to unavovalo. A teď mi to tam jako sedlo, mě prostě sedl ten přístup a ta struktura toho metabolic balance.
A další věc, já jsem fakt byla připravená na změnu, protože já jsem za 10 let nazbírala tamhle kilo, plus s věkem mi samozřejmě trošku funguje tělo a zpomaluje se ten metabolismus a já jsem to nemohla nějak moc sundat a najednou to šlo. Prostě byla jsem připravená na to, že když ne teď, tak kdy jindy. Šťastná to žena, Janka Chudlíková. Děkuji.